video. Věnuji autobusu Solaris UVN 18 čtvrté generace evidenčního čísla 599. Byl to vlastně prototyp autobusu Solaris čtvrté generace, který byl vyroben v roce 2016. Ostatní byly vyrobeny v roce 2018. Poprvé v provozu 30.3.2016 u PMDP. Dále byl zapůjčen u dopravního podniku Ostrava evidenčního čísla 99989. Potom u ČSAD Havízov Aiva. Dopravní společnost Zlína a Otrokovice evidenčního čísla 950. Potom byl u dopravního podniku města Brna, a to u evidenčního čísla 2718. ČSAD Střední Čechy 9998, potom u dopravního podniku Liberec 995, potom Osnado, dopravní podnik města Děčína, dopravní podnik města Ústí nad Labem 914, dopravní podnik města Olomouce, potom dopravní podnik města Chomutova a Jirkova, DPP, má potom nějaký týpek Martin Uher a Kometbus. SPZ je 9T9 6618. Výrobní číslo je 15630 a poznámka. Původně jako předváděcí vůz, proto byl vyrobený dřív než ty ostatní. Výbava. Klimatizace z T8MS, látkový potah, USB nabíječky. Do roku 2016 vnější informační panely Hermann LED oranžová. Wi-Fi. Od roku 2016 vnější informační panely buse dot LED zelená. To má i doteď. V srpnu ho PMDP odkoupil a přelákovali ho ze žluto-zelený s bílou střechou na červeno-bílou. Tento autobus pro mě byl výjimečný, jako odlišný, a je mi ho trošku líto, že ho přelákovali. Tak, čau.